Ahoj, vítám vás v novém díle talk show Ježkovi v oči. Dnes jsem si pozval tvůrce motivačního filmu Labirint života, který měl premiéru 10. května 2019 v Praze v kině Světozor. Je jimi scénárista a režisér Petr Maty. Ahoj. Hlavní představitelka Zuzana Weissová. Ahoj. A speciální host Honza Moflá. Ahoj. Ahoj, já vás tady vítám a jsem rád, že jste přijali pozvání do naší talk show. Zajímá mě, jak vlastně vznikla myšlenka natočit tento film a kde se to zrodilo? Zhruba před 3 lety jsem podala návrh, že bychom mohli vytvořit nový film, jelikož když jsem ještě nebyla na skupině, tak skupina vytvořila 2 díly filmu Story paní Králové a já jsem se taky chtěla zahrát v nějakém filmu, tak jsem dala návrh a dohodli jsme se, že to bude motivační film. No a vlastně minulý rok Petr dostal takovou myšlenku, jak na to? No, ta myšlenka přišla vlastně tím způsobem, že na vlakové stanici v Proboštově v okrese Teplice a nám začali vlastně skákat lidi pod vlak. Hodně lidí, bylo to hrozně silný, pro nás hrozně smutný a přemýšleli jsme o tom, jak na to správně reagovat. A mě vlastně napadlo, že by se to dalo propojit, takže by jsme mohli natočit motivační film pro mládež, který by nesl message malým lidem o tom, aby neukončovali své životy. A kdo byl hlavním nositelem té projektové myšlenky a kdo hlavní iniciátor, realizátor? To jsem byl asi já. A moje druhá polovina tady není, protože moje druhá polovina je další člen skupiny Mission, který se jmenuje Roman Misko s Ústí nad Labem, který vlastně vystál po boku od začátku až do konce toho projektu. Kdo je vlastně skupina Youth Mission? Dobré, asi otázka spíš na Zuzanu. Tak, naše skupina vznikla před 7 lety. Dřív jsme se jmenovali Nejsme v tísni. A celou dobu vlastně pořádáme různé akce, jak pro seniory, tak pro děti. A konali jsme pár různých festivalů a děláme i výlety pro sebe a rozvíjíme se. Tak já bych zase doplnil jenom, že ta skupina Youth Mission, vlastně základem té skupiny je aktivní občanství. A vlastně tu myšlenku jsem přinesl já a je o tom, aby mladí lidé neseděli na zadku, zvedli se a začali něco dělat. Něco dobrého pro celou společnost. Jaké úkoly jste museli zvládnout na té cestě za realizování takového filmu? No, tak těch úkolů bylo asi milion. Já si vůbec ani nepamatuju, jaký, ale bylo to strašně moc. Museli jsme obejít spoustu lidí, musel jsem strávit hodiny a hodiny času domlouváním všech strategických osob v tom filmu a musel jsem obejít spoustu lidí a domluvit všechny lokace, natáčení. Bylo to hrozně moc těch kroků. Pamatuju si na to, jak jsem svolával první poradu, kdy jsem vysvětloval vůbec tu myšlenku a poradu partnerů, na který si bylo shodou okolností ty. A bylo to zajímavé, bylo to hrozně veliký a hrozně moc práce, hrozně moc komunikativní práce, hrozně moc dokumentace. Ano, museli se věci sepsat, aby se na nic nezapomnělo. Museli se sepsat telefony lidí, aby nám nevypadl nějaký telefon, jsme na někoho nezapomněli. A stejně tak, když on se dokončil, dělali jsme zahraniční titulky, tak jsme je kontrolovali z 20krát, aby jsme na někoho nezapomněli. A jak to bylo časově náročné takovéhle? Jak si představuji, když jste začínali? Já jsem měl představu, co to bude stát časově. A vlastně do takového projektu se člověk, když ho realizuje, když je nositelem myšlenky, tak on musí tím dýchat, tím musí žít, on se do toho musí položit. A ty myšlenky inspirativní přichází kdykoliv. To znamená, že mě přicházely myšlenky v noci, přicházely myšlenky brzo ráno, přicházely myšlenky ve vlaku. A někam jsem si je musel zapsat, abych na ně nezapomněl, a pak jsem se k ním musel vrátit a dotvářet vlastně celý ten projekt podle těch myšlenek, jak přicházely a nápadů, které přicházely.
Jak probíhal konkurs? Jak věděli jste hned od začátku, že do toho chcete jít s Kolombo? No, já 100%, protože jsem vlastně úplně poprvý jakoby dostal možnost dělat na takovým filmu, který se bude jakoby vysílat v kině vlastně. A hlavně se mi líbila ta myšlenka toho, že to bylo pro mládež, zároveň i motivační. No a že se tam člověk potká s různýma lidma, osobnostma, dalšíma a že na tom budou dělat skvělý lidi, takže prostě pro mě to bylo jednoznačný. No. A naplnilo se očekávání? Který se... No já bych řekl, že to převýšilo. Že když jsem pak viděl zaplněný to kino vlastně ve finále v Praze a o ten zájem, který vlastně ještě si myslím bude gradovat, protože ještě to byla teprve první jakoby premiéra, tak jako myslím si, že se máme na co těšit a navíc potom se od toho odrazíme do dalších projektů. Vypadá to dobře. Zuzko, ty, jak se vnímala ty? No, premiéru v Praze, v kině Světozor a tak. U mě to tak růžový nebylo, já jsem se hrozně bála. Nevěřila jsem naší skupině, že to zvládneme, tak velký projekt. A nevěřila jsem hlavně sama sobě. Cítila jsem velkou zodpovědnost a chtěla jsem to zdát. Ale díky bohu šla jsem do toho a jsem za to hrozně moc ráda. Petře, otázka pro tebe. Kolik je potřeba investic do takového projektu? No. Asi nedokážu říct, kolik je potřeba investit za takového projektu, když to točí profík. Ale vzhledem k tomu, že my jsme amatéři a vzhledem k tomu, že jsme to dělali z popudu lidského faktoru, že jsme chtěli reagovat na to, co se děje vlastně blízko nás na té vlakové stanici, tak jsme na to dali ku sami sebe a v podstatě celé náklady na ten film došly na 20 000. Což je neuvěřitelné. Na tak velké projekt. No. Na tolik herců, komparzů, no, 120 herců. Lokací. Lokací nevím, kolik bylo, ale hodně. tak to klobouk dolů. Možná je to i inspirace pro ostatní projekty, které třeba ještě budete dělat. Je to možné. Nebát se do toho jít a jít do toho, i když není finanční základ. My jsme vlastně, když já jsem přicházel s tou myšlenkou a vykoupil jsem ten projekt do vzduchu, tak my jsme neměli nic. My jsme neměli domluvené lokace, domluvené herce, neměli jsme kamery, neměli jsme zvukové zařízení, měli jsme v ruce jenom scénář a vizi, nic víc. A odstartovali jsme to, šli jsme do toho. Vlastně lidem jsme říkali, že to bude fajn, že to bude super. Já jsem zvolil tu zvláštní strategii, kterou teprve dnes si uvědomuji, že to byla velmi zvláštní strategie. Že když jsem mluvil s těmi lidmi, tak jsem jim říkal v podstatě pravdu a když oni tu pravdu načetli, svým úhlem pohledu, tak se mě v tom nechal. Takže když jsem mluvil s nějakým člověkem a řekl jsem mu, to bude fajn, když tam budeš, opravdu okořeníš ten film, věřím v to, že ty to zvládneš, on tam bude Honza Moflár, bude tam Peťa Torák, bude tam dobrá společnost, fakt to bude super. A ten člověk se zastal a říká, už tam bude Honza a Peťa, to asi do toho jdu, jenomže v tu chvíli já jsem s Honzou a s Peťou ještě nevěděl. A ten člověk to samozřejmě nevěděl. No já jsem ho v tom nechal, že se mi líbila jeho reakce, jsem říkal, jak ho v tom nechám. A vlastně díky tomuhle komunikačnímu stylu a vlastně ti lidé na to kývali a vlastně pak se vytvořila úžasná parta z 20 lidí. Takže to byla jedna taková velká improvizace se šťastným koncem, dá se říct. V podstatě se to tak dá říct. Vize tam byla, ta vize byla jasná, aspoň teda v mý hlavě a myslím si, že i Romanovo. A viděli jsme to před sebou, a já jsem si dokázal ten film představovat a představoval jsem si ty jednotlivé scény, představoval jsem si muziku. Určitě bych tady chtěl poděkovat všem klukům a holkám a i vlastně vám za to, že jste nám poskytli muziku do toho filmu, protože to je obrovská podpora toho filmu a všem těm klukům, se kterými jsme dřív repovali. Tady jsem napsal na Facebook a všichni říkali, Petr, udělej si s tím, co chceš. Tak díky vám všem, protože díky vám všem, a ten film má určitý grády a vlastně ta hudba je v tomto filmu hrozně důležitá. Určitě. Já jsem možná chtěl ještě říct, že důležitý je taky jakoby vědět, přátelé, že Peťa, on má dobrý kontakty na lidi, že jo? A to je jakoby základ toho, protože kdyby jako neměl ty dobrý kontakty, třeba i v zahraničí a tak, tak těžko se to dává dohromady, protože tohle byli lidi, kteří to byli ochotní udělat fakt jakože gratis,
a vlastně ty prostředky byly jenom na tu techniku, dopravu a tady ty nutné věci, takže prostě to je důležitý. No. Super. Jo, samozřejmě projekty a veškerá práce i veškerý styl práce, který já dělám s lidma, je o lidském faktoru, je to o kontaktech, o sítích a je to o tom, že dáváme lidem něco, co je dobré pro ně a oni nám to potom vrací. Film se věnuje v celku závažnému tématu, ale byly nějaké věci, scény při natáčení, při kterých jste se i pobavili? Peťo, víc koho byl? No, samozřejmě, že byly. Já jsem si teda nejvíc užil kamerový zkoušky, protože to byla taková legrace, že jsme nemohli ani točit. V podstatě, protože já jsem vlastně měl malou kameru a točil jsem to na malou kameru. A to nešlo, vlastně to nešlo. Takže scény, kdy Zuzka se svojí mámou, tady s Honzou manželkou Ivetou, je u nás v centru a oni se tam mají bavit a ona z něčeho něco dostane výbuch smíchy takovej, že mě téměř upadla kamera. A mám tu Zuzku, která s Dominikem, když jsme natáčeli v Teplicích v parku, tak Zuzka, nevím proč tě to vlastně napadlo, se na něj otočila a začala mu nadávat z něčeho nic. Jak to mluvíš o mým tátovi? Přeháníš? A teď já jsem v tu chvíli nevěděl, co se děje. Jestli to myslí vážně, ne. Jestli to myslí vážně, nebo co se stalo, jestli nedostala nějaký flashback, nebo co? Dominik ten chvilku koukal, ten taky chvilku nevěděl. A pak jí řekl na konci té scény, asi bychom se měli projít, asi by ti to pomohlo. A v tu chvíli přišel výbuch u mě, u Dominika a u Zuzky, a všichni jste věděli, o co jde. A pak další, na kterou si dobře vzpomínám, je Lenka s Péťou, kteří vlastně hráli rodiče Romana, tak oni vlastně na začátku mají text, kde říkají, no prostě z našeho kluka nic nebude, učitelé ho doporučili i hned, jak ho viděli na praktickou školu, prostě to dopustil. No a Péťa, jeho táta, se tam do toho zamotal do toho textu a řekl tam něco v tom smyslu, náš kluk, syn nebo co, půjde na zvlášku a to jsme teda jako téměř spadli všichni, kteří byli v tom obyváku v domácnosti a točili jsme tuhle scénu, tak u nás rozesmál. Navíc Pejtě je takový úžasný člověk, že jenom se na něj dívat, vás to rozesměje, takže plus tohle, to byla fakt síla. No a asi nejlepší scéna, ta nejhumornější scéna v tom filmu, a to jsme si na kamerový zkoušce taky užili, my jsme točili v restauraci tu polívku Romana a Martina. Jako zažít xkrát, že se vám do polívky vyleje půlka magie. A no, jako není to legrace, jo. Jako, proto Martina to nebyla legrace. Kolik už jste měli, Peťo? No dost, ale jako pro ně to nebyla legrace, ale pro nás to byla teda maxi legrace tohle vidět. A vlastně jsem hrozně rád, že ten záběr, který v tom filmu je, jak to magie tam lije, opravdu téměř půlka magie tam lije, tak je to vlastně jako super. Ještě zaujaly párky v rychlovarné konvici. Jo. Jo, to bylo, to musím říct, to bylo Romanův nápad a to jsem teda koukal s úplnýma očima, protože on mi to vyprávěl, že to opravdu zažil. A já jsem říkal, to snad není možný, že by někdo prostě hodil párky do rychlovarné konvice, ale jo. Jako opravdu jo. Takže je to ze života. Sám. Jo, je to ze života. A dokonce ta polívka, vlastně to musím říct, že tu polívku jsem přinesl do toho filmu já, protože to jsem zažil já. A zažil to vlastně můj kolega, který se mnou pracoval v práci v jedné restauraci, jsem byl na obědě. A přesně tohle se tam stalo, přesně tak, jak je to v tom filmu. Uh-huh. A tím, že to bylo reálný, tak to vlastně to byla nejhumornější scéna, kterou já jsem ve svém životě vůbec zažil. Týden jsem se musel. On mě nenáviděl. Zuzko, a co ty? Tak kromě toho, co říkal Péťa, tak já jsem měla jeden rušný natáčecí den, kdy jsem točila asi 6 scén a při té poslední jsem byla dost unavena. To byla vlastně s Dominikem, kdy já mu děkuju za to, že mi pomáhal. A při té jsem se prostě nemohla přestat smát, protože už jsem byla unavená, měla jsem toho tolik za sebou, takže tu scénu jsme točili asi 10krát. Co jsi na to říkal, Petě? No měl jsem radost, protože my jsme byli taky unavený a byla to strašně malinká scéna v tom filmu. A je jako zvláštní, že velké scény, ty větší, ty důležitý scény, na kterých ten film stojí, tak ty se točily třeba na dvakrát, na třikrát.
maximálně na 4x. A pak ty malinký scény, o kterých jsme si mysleli, tak jdem, to bude rychlovka, dáme to 5, 10, 15 minut a jdeme jinam. A najednou jsme se zasekli a nešlo to. A výbuchy smíchu, pořád do kolečka a vlastně a znova. Zase se bude ten nejdůl pamatovat. Takže no, takže jsem říkal, tak chce si dělat ty 40, no, tak máme spoužení. On to přidejte ještě něco, jestli má, ne? Jo, no, mně se tam stala taková věc, nebo prostě tak jsem to spíš jako cítil já, tak jakože zákulisně. Že prostě, totiž Zuzka tam hraje tu moji dceru rozmazlenost z té bohaté rodiny, která má všechno prostě, jezdí si na ty dovolený a prostě má ty kámoše prostě, který chtějí ty prachy a prostě tak. No a vlastně já tam, já nevím, jestli to úplně můžu říct, ale mě tam vlastně odpráskli, jo. Tam šlo o to, že prostě mě tam prostě střelili do hlavy a já jsem vlastně umřel v tom filmu. Dobře, a tak. Jak vidíte, ano, a vlastně mě přišlo vtipný na tom, že Zuzka strašně málo brečela, že jo. To... A co se čekal, když jsi byl pořád preč a nebyl jsi vůbec se mnou? Ale jo, jako prostě v pohodě. No. Já jsem čekal, že tam začneš dělat nějaký kina, větě. No a v pohodě, tak jako to mi přišlo vtipný, jinak samozřejmě vlastně ještě co mi přišlo jako vtipný takový na tom, že ten, co mě zastřel vlastně Ondra, tak je ve skutečnosti řezník, že jo? Tak to je takový spojení jakože s tím, že mě tam zahloval pravý řezník. Možná lepší, že tě zastřelil, než by dělal něco jiného. Právě. To určitě. To bude pak ve dvojce možná. Jak se moraje. Myslím, že nejlepší způsob, jak na film pozvat diváky, je pustit si trailer. Co myslíte? Určitě. Kamera? Zvuk? Akce. Labirint života. Yeah. Točí se v kruhu, bloudíš v labirintu, ona točí se v kruhu, bloudí v labirintu, i on se točí v kruhu, bloudí v tom labirintu, všichni točíme se v kruhu, bloudíme v labirintu. Nikdy to nevzdávej, hey, hey, každá cesta se dočká svýho cíle, tomu věř, nikdy to nevzdávej, hey, hey, dosáhneš úplně na všechno, co od života chceš, nikdy to nevzdávej, hey, hey, každá cesta se dočká svýho cíle, tomu věř, nikdy to nevzdávej, hey, hey, dosáhneš úplně na všechno, co od života chceš. Jak z toho labirintu ven? Co je to za život? Ptáš se sebe den co den, to by už stačilo. Mám jít vpravo nebo vlevo, ty si kdo a co si zač? Tohle je labirint života, který moc dobře znáš. Život ti dá i bere, čas od času tě žere. Občas ti toho tolik naloží hned pod na čele. No a ty nevíš kudy kam, jakým směrem se dát. Ať jdu tam a nebo tam, vždy se musí něco stát. Jak ustát, jak přijímat všechny ty rány. Kdo mi odpoví, slyšíte pánové a dámy. No točíme se v kruhu, bloudíme v labirintu. To bludiště nejde přirovnat k džungli ani getu. Život je nekonečný labirint. Ano bráko, sorry, ale je to to. Z čeho máte největší radost z tohoto projektu? Za mě je to určitě to, že to má dosah na spoustu míst, že to prostě osloví takovou jako širokou veřejnost, protože samozřejmě tady těma sebevraždama nebo těma věcma se zabývá spoustu lidí, takže to mi dělá radost, že to má dosah a že to bude třeba prospěšný pro spoustu lidí a třeba to zachrání nějaký životy, takže to je jako podle mě z toho ta radost. Krásná myšlenka, Zuzko. Tak pro mě je to určitě, že jsem překonala sama sebe a že jsem přitom zažila spoustu krásných chvil, že to je právě se skupinou, která je součástí mého života a že se to všem líbí, no. Pájdu. Já mám největší radost z toho, že ten film má plno barev, plno vůní, protože se na tom propojilo spousty lidí a setkali se tam lidi, kteří by se jindy nepotkali. A tohle je moje radost, protože díky tomu filmu dochází k dalším kontaktům, dalším sítím, dochází tam k dalším přátelstvím, k dalším vztahům, které by jinak nebyly. A to je moje radost. A kde všude můžeme film vidět? Jaký s ním máte plán? Náš film bude hlavně mý úkol materiálem pro žáky a studenty, jak základních škol, středních škol, tak i vysokých škol. Budeme se snažit ten film zprostředkovat
do všech měst Čech. A máme už nabídku i pod dětským filmem na Moravu. A myslím si, že ten film se nakonec dostane i přes naše hranice, protože máme blízký přátelé na Slovensku a Petr Torák už vlastně na té hlavní premiéře v Praze oznámil, že film se neohřeje dlouho v Čechách a že on se postará o to, aby ten film měl promítání i v Anglii. A půjdeme kamkoliv. Máme vlastně ještě jednoho známého, který je v Polsku ve Varšavě a ten mi oznámil přes Facebook, že až uděláme anglické titulky, že si nás pozve i do Varšavy. Co budoucnost? Chystáte něco nového? Přece jenom film se natáčel před rokem. Už máte nějaký nový plán? V podstatě ano. Máme určitou novou projektovou myšlenku, která je 10x větší než ten film. Nicméně je to zatím pouze v plenkách a uvidíme, jakým způsobem se do toho vloží ti lidé, které k tomu potřebujeme. A teď už by to bylo samozřejmě ten další projekt velice finančně náročný, ten by byl úplně opak tohle. A uvidíme, jakým způsobem dokážeme oslovit lidi, kteří umí psát velké projekty a jakým způsobem zareagují donátoři, který ten projekt případně poputuje, jestli ten projekt podpoří. Pokud by ho podpořili, tak si myslím, že Česká republika a ještě jiné země možná zažijou něco, co tu ještě nebylo. Ale nebudeme říkat, co je. Bude ta spolupráce probíhat zase tady v Newsmission, tam s Honzou Mochlárem, a nebo máš nějaký jiný? No. Já už 7 let jsem ponořen a vlastně zpět úzce se skupinou Newsmission a v žádném případě nehodlám tu spolupráci ukončovat nebo z ní vystupovat. A myslím si, že i když jsem myšlenkový realizátor a přináším tu inovaci v těch projektech, tak vlastně stejně vnímám, že hlavní nositelé toho jsou oni. Protože kdyby oni nebyli po mém boku, tak já bych si nedokázal vůbec představit, že bych do těch věcí šel a v podstatě do těch projektů chodím kvůli nim. To je vlastně ta moje motivace, proč do těch projektů vcházet. Ne kvůli sobě, ale kvůli mě. Tohle byl opravdu monstrózní projekt. Podílelo se na něm spousta lidí. Chtěl bys někomu poděkovat speciálně? Já myslím, že určitě. Já bych chtěla poděkovat všem dospělým lidem, kteří se na nás udělali čas, vzali se volno v práci. Moc jste nám pomohli a děkujeme. Já určitě děkuju Youth Mission za to, že mě vzali mezi sebe, mezi fajn lidi, mladí, kteří se něco snaží dělat. A tady vidíte, přátelé, jakou to má obrovskou sílu, když se snažíte. A když chcete něco za sebou dělat, tak se můžete dostat až do kina prostě. Takže určitě oslovte Youth Mission, přijdete se k nám a budete se s náma potkávat, bude to super, takže díky. No já bych chtěl poděkovat partnerům, určitě Míšovi Mlenkovi, určitě Papu Rebelovi. Chtěl bych poděkovat vám za vaši podporu, za vaši pomoc. Chtěl bych poděkovat Hostíku, obecně prospěšné společnosti Člověk tísni. Chtěl bych poděkovat všem sponzorům Bílenské kysilce. Chtěl bych poděkovat všem těm organizacím, kteří stáli v našem stínu a pomáhali nám s různými věcmi, protože i bez téhle podpory by ten projekt toho filmu nebyl v takém výsledku, jako je. A ještě mi dovolte poděkovat těm speciálním hostům, kteří přijali naše pozvání na tu hlavní premiéru v Praze, jako byl Šimon Pánek, jako byla Markéta Hrazimová. Úžasný, že si na to teda lidi udělali čas a že přišli podpořit tuhle práci a ocenili tu práci. Díky. Děkujeme Bohu, Bohu. Tak tohle byl scénárista a režisér filmu Labirint života Petr Maty, členka Youth Mission Zuzana Vajsová, speciální host Honza Mochlár. Já vám přeju hodně štěstí, ať se vám moc daří, ať vymyslíte další minimálně takhle dobrý projekty. A doufám, že se tady někdy v naší talk show opět setkáme. Díky. A na vás se, milí diváci, budu těšit zase v dalším díle talk show nazvané Ješkovi oči! Ahoj!